Dobře. Celé udělej ty hovoře. Jo. Ve dveřích, ve dveřích. Pojď tam, Frank. Ok, čau, čau. Ty dveř nevšel, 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 nevšel. Tak jsem pivo rešel. Už nám nejde další. Já tak nejde. Oh, spopikuje. Já pořád. Tam tři pixel. Aha, pojď se tak tři. Čarý, dám tě potem. Jo. Ano, mají pár. No, ale nemusíš už, no. Čekejte, že pan. Pojď, odpal se to. Já bych nečekal. Tady, že celere, dej tam další, dej tam další celere. Dva. Že žádné kolo, odpal se. Pankem celere. Pojď, odpal se. Jeď. Jo, jako někoho jsem trošku odpal. Kao, flash. Už bandit! On na mě celé zavíjel! Oh shit, tě odpál do Shadow Realmu! Ten tvůj noodle! Je v gymu, je v gymu. Znova, znova, Charlie, znova! Ne! Ne, noodle je super fucking died. Nice! Ne! To je ta poslední dole, ten castle. Dej... Claybury! Tak to kokot mu zase skočil. Počkej, to je moje OP. Kolik lidí, tuhletu hru, dva lidi, tři lidi umřeli na klip. Lads, they're coming. Dělej. Nice. Tak. Zdropnul. Zdropnul naše do rádu. Jen furt letě a furt metru dobrý. Holy shit, novej dům. Ne, jsem Warden main. Kupo, skoč tam. On tam je, ne? Ten zápek má wallhack. Skoč tam. Je tam. Rozstřel. Za tebou. Dupíš. Odešel před, Kupo, šel na tu druhou stranu. Je mrtvej. Nice. Kamo celé právě použil jako někoho jinýho jako bait. Vypadá nice. Sebou. Čeká toho baitu. O, pojď. Supernova gaming. Supernova gaming. Pojď blíže to sám, go ahead. Co je ty obézní kočko, tě chceš pustit? Tady na pingu. Je, tady někde. Ne, jo. Tady. Je to visual, jde doprava. Tam je... Je to hlavou čarnu. Hlavou tebe, ty kdo říká si. Ale skvěle. O ne. Levo. Levo. Jak by to vyšlo? Jak to, že tě nechal přežít tak dlouho, o to vůbec šlo? Jak odletěl? Ne, celé. Ne, tohle to je kolorizovaný, když já se někomu snažím ušetřit na Airsoftu. Prostě vystřelím tři rány, on nepřizná, dostal mi něco jako jde. Imagine mě přiznávat zásahy. A potom se nekřídí věj, že na průměrný kill použiju 130 rán. Ale to byla smysl. Sorry. Celé ty hovado, já se vám chcípnu! Zasobník. What the fuck, co to je za kroupy mrdáti? Ne, to jsou jen, to jsou jen kapky velký jak kokot. Tak tu by asi jebe. Tak ty píče, to jsou fakt kroupy, anebo fakt kurevsky velký kapky. To jsou kroupy, já nejsem kokot. Ty píče. Klipněte tuhle honest reakci. Tak třeba ti úplně mrdá, bráško. What the fuck? Bylo tak hnusný. What the fuck, co děláš? Kubo, co děláš? Kubo? Ne! Po kdyby jsi viděl to, co jsem já viděl. Nevím, co vidíš. Já jsem viděl toho tvýho holuba, jak chodí po hlavě. Ale nějakou paní divně zkroucení.
What the fuck, já když vystoupil, tak to tak prostě cákla tady voda. What? Já když skáču, tak pod mnou cáč. Není tady. What the fuck? Nic tam není, pojď. No. A počkej, no tak ty týpky, že bysme trapli. Počkej. Jo, oni jsou všude. Ne. Jo, odletěl do prdele. Celere, tady je za tebou ještě jen. Jo. U kurfu. Já ho odpálil do moře. Je tady ještě jeden macha. Kde? Jakoby... 290, no. Mám ne! Já to vrknu do moře. To je kokos. Jo no. Na lodi se a přeží. To bude ti jen dvě cruisery a ne! jedna aircraft carrier. To je takový čvák. Já prostě, já to nemůžu. A, došel čas, nice. To je... 31 014 000 damage. Co za kraj udělal? Já jsem se vyjebal. On mě zabil tím, že jsme se prostě vybourali. On mě zabil. My jsme se vybourali. Ne, protože Kuba je prostě kretin a prostě narazil do spolu. Makes sense, jako. To si kupuju. Ale celé, tohle je tvoje chyba, protože jsi dal Kubovi řízení. To je pravda. Ne, ale ne, celé já přísahám. Moje chyba to není. Celé já přísahám, mě to uklouzlo. Uklouzlo, je. No jo. On zakopr. Uklouzne ti mídlo. Ty budeš říkat při první plánu styku, zvorně to odbejdu. Chápeš, tvoje máma je dost velká a nehledě na to, kam to zkouze, jak to bude správně. Kam jedem, ochu. Dobrý, ale aspoň se skočil z letadla. Aha. Někam jedeme. Já se prospawnuju, shut up. A kam jedem? No, rovně, jsem... debile. Ak. To je NPC konverzace, fuck. Fuck. Mám brát 4 školky, jak si to riskám. Jo. What the fu- Co je? Já to převrátil na bok. Nice. Mati, pomož mi. Ne. Mám auto. Ale kam kámo, tak mi pomožte. Já jo. Nemůžu, jak jsem pomoct. No tak, jo Mati, díky. Mati. Ne, jo v pohodě Mati, díky tomu, že jsi mi nepomohl, tak umřeš. Kamu vodkať byl? Co? Celé je to nějak chytneš, ne? No, okej. Okay. Já už jsem to flipnul. Jak jsi to udělal? Já nevím. Já jsem hodil na to funny auto, on byl převrácený na bok o 90 stupňů, tak já jsem hodil blízko toho granát a ono mu to nic neudělal a potom se v jednom frameu obrátil. No tak to je typický funny auto. Zabo. Bacha! Oh. Yeah, sorry. Oh ne. Ujeď! No. Ujeď! Ne, přejeď! Ujeď! Eru! Kupu! Oh ne. Živý ho mě nedostanou! Živýho mě nedostanou!
bouchne. Můžeš projet tou vodou, jo, tou to. Oh fuck! Vážně to budeš zjistil. Nejezdí tou vodou. Já už to zjistil. Je to hodně hluboký celé. Jak moc stupidky nebílej, jak je hluboká tahleta voda. Oh fuck! Dej puma! Hajzle je! Ne, tady další! Co? Kde je? Jo, já už ho vidím! Jeli, objíždí kolem toho toho celo. Kritikál dostal do turety. Do turety, potřebuješ jenom toho řidiče. Nice, nice, nice. On se otočil na mě, ale já můžu zabít do turety. Kritikál. Tak za dlouho. Oh. Prd, ještě že mi teďka hraje bad dog no biscuits. Já nemám čas. Já se dělizuju, já se... A podle mi to není obláč, podle mi to není prosím. Salát. Co? Co má na ale kámo, proč to neexistuje? Sombrera. Co jsi dělal zase? Myslím, že PT7 nemá něco jako spoper. Oh, tady týpek. Okay. Jo, vidím. Co? Co? The fuck? Co to je? Kamuk, to bylo reálně děsivý. Co to bylo? Sucks jump kick. Kamu, proč to bylo tak vysoký? To bylo jak nějaký... Klip. To bylo jak nějaký... Prostě... Něco, co by nakreslilo malý dítě jako auto. Jo. Oh, ne. To. Já se chcípnu. Oh shit, nechcípnu. Jeden. Až se mi říct, co mám říct. Jo, začíná všechno. To úplně nevím. Počkej, já zatáhnu tu bubu s sebou, já jí budu tak míst jako kamer. Já jí budu jako živej štít. Oh shit, nice. Tři, po něm. Já půjdu, se sám spadnu. Pojď. Pojď. Ty jsi škrpu! Kámo! Daj si prdel! Daj si, kámo! Já musím. Daj si prdel! Já se musím jen proletět kolem, ale ty jsi tam prostě vletěl přímo do toho. Oh shit. Kde jsi? Kruj se. Kruj zem náčku, kruj zem. Letím zachránit áčko. Já můžu skoro vypásit. Za áčko. Jo, jde za tebou kruč. Jde se škodu, že jsem hrdu. Let's fucking go! Nezabereš dneska áčko, kamaráde. Jesus. Já se zabijím na první hry, až když to nehrál, tak se až pál. To se zase hraje tak. A? Ty debílek, like, netrefil ne? Žádné Ačko. O, on zabírá Bčko, what? Já jsem na Bčku. Tady Stuart! Žádné zabrání Ačka, kamaráde. Zjistil jsem ne, že se nekoukal. Žádná palivová nádrž, cruiser. Trolení. Nice. My jsme najeli dva a Tatry na něj. Zabij ho. Žádné pásy.
Oh shit, došlo mi nám. A váš kill. Já jsem zabil nějaký random aláčko. Fuck you, cruiser. Já musím mám takovou shit! Jo, mu dal kritika! To je za piece of shit. Armor, kamaráde. Cruiser? My jsme na něj, Kenny, my jsme přepadli dvě Tatry Cruiser. Znova. Historie se opakuje. Žádná imunita vůči. Oh shit, Kenny. Problém. Definitivně ne stolen. Kavo, ty krauti jsou jak sepie. Už je to tří po tebe. Za ten tri, to jsou další bylo, už se to pořád je. Pace. Asi na to. Já prostě mám štěstí. Kde ty kom? Kde? Jo, u vás. Kde on stří po mně, proč stří po mně? What? Omo. Kdy, další. Kdy, proč ten pán to stříl? Real to kanon, real to kanon. Kde je? Auto kanon. Au, šel jsem, že na zádu nejde. Kde ty kálo dostal? Fuck you! Zvar bro, bredle. Kenny, mě zabíjí! Shit, fuck you! Fuck you, Churchille! Oh, tady, dobrý den! Ty nemáš kanon, co? A tohle to zkusil moc. A kde je? Oh. Nebyl přesně. Kenny, nebyla ta rána, to ty? Jo, byl. To je v pohodě, to je.